Ahoj, mé jméno je Marian Schubert a rád bych vám něco řekl o event modelingu, věci, která mě baví posledních pár let a kterou jsem se snažil nějak jako protlačit u nás ve firmě, což se částečně zatím povedlo. Proč o tom mluvit? Určitě se vám stalo, že jste ve firmě startoval nějaký nový projekt a znáte takové ty věci, že musíte prostě získat, někdo musí získat nějaké requirementy, akceptační kritéria, teď zjistit, jako jak s tím bude interagovat, jak s tím budou interagovat lidi. Jak to navrhnout jako nějaký design, vlastně jak to programovat fyzicky, jak to rozdělit tu práci a tak dále. A přesně tady s těma věcma by vám mohlo pomoct event modeling. Nám pomohl. Tady jsem se inspiroval nějaká ta pyramida, takže pokud byste už takhle odpoledne usli, tak si vyberte něco tady z toho, co vás nějak zaujme. Já bych jako vypíchnul asi, že vám to může pomoct určitě vlastně vybudovat nějaký shared understanding toho problému, který budete řešit, hodláte řešit. Určitě vám to pomůže s DDD, aniž byste museli číst nějaké knížky, jo, abyste to museli něco vysvětlovat, nějaké zvláštní jako termín, jako agregát, ubiquitous language a tak dále. Vyrobíte nějaký artefakt, který, nějaký model teda toho systému, který hodláte programovat a ten model bude matchovat ten váš produkční kód, pokud to naprogramujete nějakým stylem. Tak. Jak to vznikne a co vznikne, teda, aby jsme se k tomu dostali. Je to taková ta klasická nějaký meeting, kde si zvoláte jako z té firmy všechny jako lidi, kteří jako do toho mají co mluvit. Měli byste tam mít někoho z biznisu, někdo, kdo ovládá tu doménu, to, co chcete programovat. Měli byste tam mít programátory, UX lidi, UI lidi, testery, nevím, jaké všechny role jako máte v té firmě. A tím artefaktem, který by měl vzniknout, je něco takovéhohle. Tady to je jako lehce zjednodušené. Každopádně nějaký takový hezký obrázek by z toho měl vypadnout. Řekneme si něco, teď bude taková sekce, kde vlastně si vysvětlíme, co jsou ty jednotlivé jako věci. Není jich mnoho a jsou relativně jako jednoduché, tak já to zkusím nějak rychle prolítnout. První věcí je bílé krabičky. To symbolizuje nějaké UI, apičko toho vašeho systému, případně nějaký automatizovaný job. Může to být takhle schematicky, případně na tu vizualizaci, ty bílé krabičky jsou tam nahoře, tak můžete vyloženě dát wireframy, screenshoty, cokoliv, co vám pomůže jako pochopit vlastně, co bude vidět ten uživatel toho systému. Co bych ještě rovnou jako řekl, to si můžete naskládat do nějaké timeliny, vy máte ty screenshoty, ty UI lidi, pokud je to nějaký UI heavy projekt, tak oni vám jako řeknou, hele, chceme, aby ten uživatel viděl tady ty screeny, to si dáte na timelineu a tím vlastně jako nabutujete zbytek té firmy do toho vlastně, co to má obnášet třeba z toho UI hlediska. Samozřejmě ten UI pohled jako není jediný. Druhá součást toho modelu jsou eventy, to jsou tady ty oranžové krabičky. Eventy to je něco, co trackuje ten systém, co se stalo. Jo? Pokud jako, nevím, máte nějakou uživatelskou registraci, tak tam prostě vám někdo řekne, tak uživatel se zaregistroval tady v ten moment, přesně jako nějaký časovej. Teď kliknul, tady to je teda model, který modeluje websiteu, která manažuje hotel, jo, takže tady třeba je eventa room booked, jo, a to mám zase nějaký ten business člověk, jako umí říct. Tady v ten moment ten uživatel asi zabukuje pokoj, tady zaplatí, tady udělá check-in, check-out, jo, a když tady to zachytíte, tak to jsou přesně ty eventy, co se stalo. Jsou to věci, které mění interně stav toho systému. Další věcí jsou read modely, nebo views, se tomu taky říká, to jsou zelené krabičky. Tím vlastně na tom modelu chcete říct, tady takhle ten systém poskytuje nějaké data, třeba pro to UI, nebo nějaké apička. Jo, třeba tady říkáte, prostě musíme tam mít nějaký read model, což můžete si představit klidně tabulku, databázi, cokoliv, jak vlastně chcete jako reprezentovat ty data, aby to bylo performant, aby to bylo user-friendly pro ten váš software nebo ty uživatele. A specifikujete tam konkrétně takovéhle read modely, jo, pro ten use case. Není to tak, jako, že byste tam měli jednu tabulku jako rooms a do toho nacpali všechno. Na tom modelu chcete vidět, tady nějaké výučko kouká na tady ten konkrétní read model.
Pak jsou tam komandy, modré krabičky, to definuje nějaké apičko, vlastně, jak šťoucháte do toho systému, aby něco dělal. Řeknete zabukuj room a ten command může dopadnout dobře, tím pádem vyprodukuje nějakou eventu, anebo ten command ten systém odmítne. Není možné zabukovat ten pokoj. Tak, to byly takové nějaké úplně basic věci a taková nějaká specialitka, a vlastně to je možná poslední věc tady z toho overview, jsou automatizace, to jsou ty kolečka, mohlo by tam být spíš možná robotek a tady je vidět, že ta automatizace, a určitě ty automatizace máte v těch vašich softwarech, jo? Někdo používá třeba nějaké workflow engine, tak můžete si pod tím představit něco takového. Prostě chcete tu nějakou entitu jako provést nějakým stavem, jo? Máte tam někde řečeno, teď potřebuji poslat nějakou notifikaci, potřebuji odpálit nějaké apičko a tak dále, vytimeoutovat ten job, vytimeoutovat tu transakci, cokoliv to může být. A na tady tom event modelu to vlastně namodelujete tak datově, a tak je to i naprogramováno pak ve výsledku, že máte read model, který říká, co by se mělo stát. Jo, třeba tady máte read model, který říká, musí být zprocesované tady ty paymenty. Je nad tím nějaký takovýhle procesor, berte to jako robotek, který na to kouká, na ten view model a pálí proti tomu vašemu systému komandy. Je to dost podobné. Fungujeme. Aha. Jo, šok, rychlost. Jo, pokud se na to podíváte, tak je to hodně podobné, jako kdyby ty akce dělal ten uživatel. A není to jako náhoda, opravdu takhle funguje. Stejně by tam mohlo sedět jako člověk, který se podívá přes nějaké UI na ten model. Vyrendruje se tam nějaký řádek, ale tady nějaký payment, a on tam má klikátko dokončit ten payment. Jo. Tak. Ve výsledku teda získáte nějaký takovýhle model, který vlastně popisuje nějaký příběh v tom vašem softwaru. Je to zleva doprava, jak jsem říkal, na nějaké timeline, a když se na to podíváte, tak o tom můžete mluvit, vidíte tam ty paterny, že tady je nějaké prostě UI, to odpaluje na nějaký button command, command zapisuje nějakou eventu do toho systému, na to reaguje nějaké viewčko, to se pak zobrazí na nějakém zase dalším jako screenu, zase command a takhle to je nahoru, dolů, jen tady vzadu, to není jako viewčko, ale jsou to ty procesoři. That's it. Takže ten koncept je relativně jako jednoduchý, nám se to povedlo ve firmě úplně, jako to jsou tam jako lidi, kteří jako nejsou políbeni jako nějakým domain-driven designem, event sourcingem a ničím tak podobným, aby jsme schopni vlastně pomocí takového modelování si popsat několik jako nových systémů, nebo si minimálně o tom podiskutovat vlastně, jak bychom to implementovali. Tady nějaký zoom. Proč teda to teda dělat? Jak jsem říkal, nějaké pochopení jako v té firmě, co teda hodláte implementovat. Jedna z velkých jako výhod je, že tím, že máte ten model, tak tam máte i tu práci, vlastně je viditelná. Jo? Takhle opravdu není to jako nějaký virtuální obrázek. Takhle můžete naprogramovat ten software. Jo? Někdo udělá tady tu screenu, tady to je slice číslo 1, který si může vzít jako jeden člověk, naimplementuje screenu s nějakým formem, naimplementuje command, který jako teda zpracuje ty věci z toho formu, může to odmítnout, pokud to projde dobře, zapíše eventu. Paralelně může pracovat druhý člověk na tom druhém screenu, třeba tady to je nějaká obrazovka, která zobrazuje ty pokoje volné a tam přijde uživatel, ten váš, to hotelu a chce vidět na tady ten datum, jaké jsou volné pokoje. Jo? Může úplně v pohodě jako pracovat druhý člověk, který si prostě v tom nějakém třeba tvém testu veme tady tu eventu, vyprojektí si to do tady toho read modelu a už si dělá klidně jako to UI nad tím. Pohodě. Ty dva lidi jsou úplně oddělení, můžou to nakomitovat nejdřív ta dvojka, pak jednička, dokupy to dává smysl. Jediný kontrakt je ta eventa, která to je nějaká data klasa nebo record, nic víc, nic míň. Easy. Sakra. No. OK, dobře. Další velká výhoda je, že opravdu ten model, jak jsem říkal, odpovídá tomu vašemu kódu. Jo? V tom kódu najdete command add room, eventu room edit, view model, který se jmenuje room availability. Jste jednu klávesovou zkratku o to, abyste se podívali na ten model,
jako třeba nový člověk, nebo kdo začíná, jako má tam naimplementovat nějakou věc, vidíte tam na tom modelu add room command, jo, a vy potřebujete zjistit, jako je tam business logika zatím. Control N v ideji, add room, enter, a jste na kódu, který jako má veškerou business logiku, která popisuje to, co obnáší jako tady ta feature. To samé jako ty read modely, jo, tam máte zase vlastně reakci na ty eventy a tak dále. Taky na tom model, ten, který tam byl na začátku jako namalovaný, tak jako to bylo jako hodně overview, ten model může být extrémně jako detailní, že fakt tam můžete trackovat konkrétní fieldy, které jsou pro ten váš business jako důležité. Jo, třeba tady, nevím, jestli tam vidíte, asi jo. Jo, tady nahoře je nějaké apičko, na které tam v tom modelu říkáme, dostaneme takovýhle request s nějakým IDčkem, tady chceme vygenerovat takovouhle odpověď. Jak to vygenerujeme? To apičko kouká na takovýhle model, kde má tady vyrenderováno, že to je in progress a že tam má být nějaké HTML. Odkud to vzalo, to view, vzalo to tady z té eventy a tady z těch dvou fieldů. Jo? Takže vlastně můžete jako ověřit, že to jde naimplementovat tu věc, kterou jste si tam namalovali. Testování, můžete zahodit všechny jako různé unit testy, nezahazujte, různé integrační testy, end-to-end testy, všechny tady ty věci jsou vlastně čistý, jako čisté funkce, prostě máte eventy, command je, prostě vezmete eventy, dáte to do komandu, kde je čistá business logika, která má vyprdnout eventu, krásný unit test, jo, který tam vychytáte všechno, to samé ty read modely, read model prostě jen reaguje na eventy, a vy zadefinujete ten read model, teď musí vracet tady to, když se stanou tady ty eventy. Všechno tam je specification by example, prostě máte definované krásně, když tady ty eventy, tak ten read model vypadá takhle, když tady ty eventy, tady ten command, tak výsledek je takovýhle. A to je všechno, tady jsou resursy, ten event modeling vymyslel Adam Dmitriu, který má vlastně nějakou firmu, která dělá software na zakázku. A z toho prvního slajdu třeba pro ně jako je hodně velká výhoda i to, že vlastně jsou schopni, když takhle udělají tak tady tu sessionu s tím klientem, tak jsou schopni vlastně udělat třeba fixed price, jako ten projekt, jo, protože si řeknou, je tam 300 sliceů, budeme na to mít tolik a tolik lidí, víme historicky, že každý ten slice prostě trvá týden, dejte nám tolik peněz a i takhle vyplácejí ty lidi, jo, uděláš dva slicey, dostaneš 2000 dolarů, jo? Nebo já nevím, nějakou částku. Pokud jsi junior, tak prostě jeden slice ti trvá prostě 2 týdny, tak dostaneš za 2 týdny 1000. Tak, that's it. Ten modeling.